Tak dámy a pánové, já vás zdravím. Zdravím vás u tohoto videjka a rád bych vám představil tuto společnost Engofor BV. BV znamená obdoba LTD. Společnost Engofor se dřív jmenovalo CCI, ale já to tady dám do češtiny. Chci to udělat trošku stručně. Podíváme se tadyhle, protože tato společnost nejenže se teďka registrovala přímo v obchodní komoře v Holandsku ohledně k registraci daní přidané hodnoty a dalších náležitostí, ale byla založena, tady to vidíte, v roce 2013 a kryptomince Invest končila 2016 a nyní je to společnost Engofor. Jo, takže to je k tomu začátku samozřejmě. Já nechci tady nyní rozpitvávat, co dělá přesně, teda ne co dělá, ale jaký jsou plány a tak dále, kontroly, všechno, bezpečnostní opatření, výplat a tak dále a tak dále. Tady samozřejmě vidíte zde i adresu, i přímo sídlo v Holandsku. Jo, jako řeknu to na rovinu, říká se, že takovéto společnosti jsou, dá se říci, celkem důvěryhodné. Když se kouknu, jsem si tady nastavil Scanvisor, vidíte to, že i to hodnocení na to, že to není až tak stará společnost, už má celkem výborný. Jo, takže já se dostanu k tomu tadyhle. Takže to je přímo k tomu, když dám ještě jenom o Engofor, co a jak. Takže oni pracují v měnách, nemovitosti, pronájmu a prodej, akvizice firmy a binární volby. To znamená, když to dám do originálu, ono to tady je v holandštině, jo, takže to nebudeme až tak rozpitvávat. Zkrátka tento web, já ho dám samozřejmě i na blog, teďka to tam předělávám. Tady samozřejmě ještě vidíte tým, zakládající ředitel, finanční podpora Wendy van Dijk, Marcel Lín a Rob Praha. Když to vypadá hezky, a když to dám do originálu, tak je to Rob van Prague. Jo, takže já to zase teda dám do češtiny, abyste viděli, kdo v tomhletom programu pracuje. Takže zde se samozřejmě přidávají i zprávy, jo, a tak dále, všechno, co oni dělají. Takže půjdeme přímo na web. Já vám řeknu, že tato společnost je investiční. To znamená, že ne zadarmo. Jo, jako já nevím, jak bych to řekl rozumně, ale těch let, co tady pracuji na internetu a předtím ještě v přímém prodeji, nic není zadarmo. I když to ze začátku může vypadat, že to zadarmo máme, tak se tam udělá nějaká úprava a už to zkrátka není zadarmo. Tento program pracuje tak, že vám to nezabere ani vteřinu denně času. Krom toho, že se podíváte na web. Jo, tady vy neděláte absolutně nic. Jo, takže tohle to jsou tito členové. Takže já se sem teďka tadyhle dáme, ukážu přímo registraci, není to samozřejmě nic složitýho. Jméno, příjmení, e-mail a tak, heslo, znova heslo. Potvrdíme registrace, samozřejmě potvrdíte potom e-mail. Takže registraci můžu vymáčknout ještě jednou jméno, příjmení, e-mail, heslo, znova heslo, je to všude stejné. Potvrdíme, že nejsme robot, dáme registraci. Tak, tuto stránku dávám pryč. Scanvisor jsem vám ukázal, můžu ho taky zavřít. Takže teďka půjdeme přímo do přihlášení. Tak a teď jsme přímo na, a to posunu malinko, přímo na webu. Tak, dám to takhle. Tak, tohle to je
takzvaný dashboard neboli základní stránka. Vidíme zde v menu 6 položek. Jo, dashboard, peněženka, plán, síť, vaše detaily, odhlášení. To samé máme tady takhle, jo, tohleto. Tak, zde se vám ukazují vaše investice. Jo, u mě to jsou reinvestice už. Protože v předešlém plánu programu CCI CryptoCoin Invest mě to udalo $512, který jsem zde, když se začíná, tak se musí dát do plánu 4, to znamená 4% denně na 40 dní. Při vložené $100 je to $160 za 40 dní. Ve facebookové skupině, ve které jsme, kterou vede Honza Janča, je absolutně všechno. Já tady dole vidíte, jsem si teďka stáhnul plány, respektive plány a strategie na plán 1 až 3 a plán 4. Ty dám samozřejmě na blog. Takže zde vám to ukazuje, kolik jste vydělali a kolik vám zbývá toto bílé pole sem do konce. Těchto $512, který tady bylo, mě vydělá $820. Jo, tady vidíte $512 vložených. A tohle už jsou reinvestice 100, 31, 50, 22 a takhle bych mohl pokračovat. To, co všechno vidíte, jsou moje reinvestice. Samozřejmě mám už zadaný i výběr. Tohle je prakticky, co je teďka aktivní. Tohleto. A máte dvě možnosti. Buď to zreinvestovat, anebo když si myslíte, že už tady máte hodně peněz, vám tady běhá, tak si to můžete klidně vybrat, ale k těm výběrům se dostaneme, protože musí být ověřená vaše identita. Jo, k tomu se dostanu taky. Tahle ta rezerva znamená, když se dostanu na ten plán, tady vidíte, že to můžu okamžitě si sem dát, napsat 56 a to už je plán, tenhle ten první, 1,5% na 40 dní. Já to dám do češtiny, abyste to viděli. Ale oni jsou to zase 4%, jo. Akorát, že 1,5%, jo, dostáváme za ten svůj vklad tam denně, jo. Ale zbytek potom, jo, tady to je 1,5% denně k dispozici na vaší peněžence a ve 40. dnu se obdrží kompletní částka. Jo, to znamená, že oni s těmi penězi pracují a samozřejmě i ohledně zachování programu. Jináč výplaty jsou manuální. Manuální je to přibližně 7 pracovních dní, ale snaží se, aby se to dělalo poloautomaticky, ale ne automaticky, protože je to kvůli ochraně našich účtů, díky i jejich registraci v obchodní komoře. To je jenom na vysvětlenou. Samozřejmě jsou tady plány i na 500 dní, anebo na 2 roky. Jo, takže, ale tam už jsou samozřejmě peníze, maximální vklad je $50,000, výběry je maximální je $500 denně, v pracovní den. Jo, maximální výběr denní je $500. Tyto plány si samozřejmě můžete, koho to bude zajímat, prosím, můžete tadyhle si krásně prohlédnout. Já pracuji plán 4, který jsem měl ten první a dělám teďka pouze tenhle ten. Nejdu do těch dlouhých, jdu na ty krátkodobější investice. Takže půjdeme ještě na přístrojovou desku. Takže tady klasicky vidíte celkovou statistiku, kolik mám vklady, $1224, ne celková víra, ale žádost o výplatu, už to mám 3., 4. pracovní den, takže samozřejmě důkaz bude na mém blogu i ve facebookové skupině a příjmy $978. Samozřejmě větší část těchto mých příjmů šla na reinvestice, to znamená, abych v tomto programu stoupal výš a výš a výš.
Tak, to je jedna věc. Já si myslím, že tady není už co k tomu dodávat, protože nic tady jiného nemáme, jo? To je ten základní. Jo, zde je, prosím vás, ještě váš registrační link, který tady každý bude mít. Tak, teďka půjdeme na peněženku. Tady jsou výběry. Jo, výběry je pouze ve všední dny. Napíšete si, jestli chcete Bitcoin nebo bankovní převod. Většina lidí samozřejmě používá Bitcoin, aby se nemuseli dávat IBAN, SWIFT a tak dále údaje o své bance a ono to chvíli taky trvá. Pardon. Tak a zde vidíte, jak se ty penízky připisují. Jo, 21. Takže tohleto všechno od toho 0,39, tohleto všechno až sem nahoru takhle, jo, až sem po 0,36 mi bylo dneska připsáno. Takže si to vemte, že to máte skoro $30 denně. Minimální vklad je od $10, ale když dáte $10, za 40 dní máte 16. Což si myslím není až tak atraktivní. Ale zaregistrovat se může každý a začít s tou desítkou. Jo, začít s tou desítkou a v klidu pokračovat potom rychlejším tempem nebo pomalejším. Tak, tady samozřejmě je peněženka, financování, částka, metoda, odkud když budete posílat bitcoinem. Podotýkám, vždycky, když to půjde přes bitcoin, udělat screen té transakce a poslat jim to. Já vám to za chvíli tady budu ukazovat na Facebooku. Jo, když se sem dává první vklad. Takže to je peněženka. Teďka tady máme tyhle ty plány, to jsme si ukazovali. Tady taky vidíte veškeré transakce, jak to běží. Tady vidíte svoji síť. Vidíte, že tady už samozřejmě lidé pracují. Někdo čeká tady myslím Martin Hubal platím bitcoinem, ten čeká, až se mu to připíše. Jo, a u některých tady vidím, že jsou buď mrtvý registrace, nebo čekají, až budou mít eventuálně penízky. Jako říkám, já nechci říct, že to není program pro každýho, je to program pro každýho. Ale je to program takový, kde nic neděláte a pracuje to za vás. Ale musíte si sem nějaké ty finance vložit. Tak a teď jsme na velice důležité stránce. Já si to malinko posunu takhle nahoru. Tak. To znamená takzvaný user details. Vy si sem musíte, tohleto všechno si vypíšete pravdivě. Pokud nejste firma, tak nic, zde nic vyplňovat. A teď. Dáte si sem bitcoinovou adresu. Anebo údaje o bance. Ale jelikož většina, dá se říct 99% lidí, jede přes bitcoinové adresy, tak si sem dá svou bitcoinovou adresu. Tady samozřejmě bude safe, ale teď, jelikož už to mám ověřený přes e-mail a zamčenou, mám tady tu fajku, taky je to ve skupině, možná tady to tam najdu, tak už se s tím nedá hejbat. Jo, ta moje bitcoinová adresa je tam zamčená a na tu budou chodit peníze. Velice důležitý tohleto. Jo, tohle je velice důležitý. Další důležitá věc. Sem si vyplníte, jaký doklad sem dáte. Řidičský, pas, občanku. Pardon. Já jsem si sem dal občanku. A samozřejmě těch procesů probíhalo hrozně moc, takže to trvalo chvíli déle, tak jsem si to začínal dát znova a poslal jsem mi čerstvou fakturu. Takže zase to tady bude, já to dám, jestli to bude lépe, a to znamená approve je schválený, správný, když tam je padding, tak se samozřejmě čeká. To znamená, já tady s tím hejbat nemůžu. Tady vy si vyplníte, dokdy máte expiraci toho dokladu, který si sem dáte.
a tady bude vybrat soubor. Jo? Tak tam, kde vy to máte v počítači uložené, kliknete, nahrajete, dáte zase nahrát, save, já už to tady nemám samozřejmě. A to samým uděláte tadyhle a napíše se na jejich e-mail, na support, že máte zažádáno, napíšete vaše jméno, napíšete, jaké máte jméno v programu Engofor, e-mails, jo, a buď přes překladač, nebo kdo umí anglicky, napíše, posílám doklady k ověření. Jo, když tam bude, jako já jsem posílal třeba tadyhle na ověření adresy Komerční banku, tak jsem jim tam psal Komercia Bank, adres Verify, a nebo tadyhle National Card a tak dále a tak dále. Jo, ale všechny ty kontakty samozřejmě jsou a kdo bude mít zájem o tento program a samozřejmě tak vám s tím pomohu. Není v tomhletom žádný problém. Jo, takže tohleto se všechno děje ve vašich detailech. Ještě jednou, tohleto pravdivě vyplnit všechno, zde ne, sem si dát bitcoinovou adresu, vaší peněženky adresu, nebo respektive vaši adresu bitcoinovou a zase hlídat e-mail, tam vám to přijde na potvrzení. Možná, když to bude teď registrace a dáte to tam, tak samozřejmě potvrdíte e-mail, že ta adresa je a objeví se vám tady 5, je to zamknutý a nelze už s tím nic dělat. Jo, ta adresa je tam zamčená, zase z důvodu ochraně našich účtů. To samé i s těmi výběry. Je to sice krásný instantní výběry, ale manuální nebo poloautomatické s možností manuální kontroly na konci. Takhle ta společnost pracuje. Tak a pak je tady už pouze odhlášení. Jo, takže není tady opravdu nic, co by bylo v tomto složitého a hlavně vám to nezabere žádný čas. Takže to jsme tady. Tak, teď se dostaneme na můj blog. Já to teďka tady je ten link, kde je ta společnost registrovaná. Zde jsem ten link dal. Tady ten link mám, kde si to můžete rozkliknout a podívat se na to ověření a na tu registraci. Zatím to tady mám jako trošku přeházené, protože tady mám i ještě, jak to bylo v CCI, takže je to právě daný tím, jo. A tady ještě to mám taky napsaný, že pokud se ty prostředky vkládají bitcoinem, nasnímat obrazovku této transakce a dát na tento e-mail. Jo, taky to tady bude zvlášť, bude tady link, takže nikdo se nemusí bát, že by to bylo nepřehledné. Ještě si jdu v rychlosti tadyhle dolů, abyste to viděli. Tady vidíte Wendy Buying, zákaznická podpora a tak dále, to všechno je vidět i na tom webu. Tady je tabulka možností vašich investic a výběrů, výdělků. Jo, tak abyste viděli přesně, co a jak. Samozřejmě veškeré strategie jsou. Jináč, jak podotýkám, mám to tady daný, že žádná investice není bez rizika. Jsme na internetu. Ale tento program opravdu skýtá velmi a velmi dobré záruky. Tak, teď jsme přímo ve skupině. Jo, tadyhle je přímo, tady Honza Janča tu skupinu vede, že oznamujeme, že společnost Engofor řádně registrovaná, VIS, dokument a tak dále, ten link tam samozřejmě vám dávám. Teďka, tady vidíte právě i verifikovaní klienty mohou provádět výběry. Výběry zpracovává manuálně, připravuje se automatické zpracovávání s možností manuální kontroly 5-7 dní. Další věc, tohleto jsme tady měli a ještě vám to tadyhle ukážu, jestli to bylo
to bylo tadyhle nahoře, vám ukážu přímo výplatu Honzy, který teďka dostal. Tak, tadyhle vám to rozkliknu, abyste viděli, že zadal 9. 562 dolarů a 20. to dostal Engofor Incone. Takže to by asi bylo o té společnosti víceméně tak nějak všechno. Já si myslím, že v tom dashboardu říkal jsem vám samozřejmě i o těch peněženkách, o tom ověření, o tom nahrání dokladů. Přes Bitcoin, když se platí, že se musí poslat ten screen, a jináč vám to nezabere nic. Vidíte to, já jsem začal sám ze $100. A vidíte to, jak se to krásně, hezky zvedá a můžete se věnovat i jiným činnostem a nemusíte tady absolutně nic dělat. Záleží na vás, jestli si vložíte $20, 50, 200, 500, opravdu záleží pouze na vás. Takže já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se toto videjko bude aspoň trošku líbit, nebo respektive jsem se snažil vysvětlit to nejzákladnější a to nejdůležitější o této společnosti. Samozřejmě, že si můžete vyhledat i vy konkrétní údaje a zjistit si vše potřebné, pokud budete chtít. Jináč mě samozřejmě můžete kontaktovat a velmi rád vám pomohu. Takže mějte se zatím hezky, nashledanou a Jarda Mikuš vás zdraví pak u dalšího videjka. Takže zatím lidičky, ahoj a naschle.